Takže ještě jednou dobrý den, já vás tady všechny vítám na dnešním řádném zasedání zastupitelstva v mimořádném termínu. Mohu zkonstatovat, že přítomných je podle evidence 31 z 37 zastupitelů. Já jsem do zahájení dnešního zasedání obdržel 3 omluvenky, paní magistra Zrníková, pan Petr Křivan a pan Martin Hausenblas. Které tímto tedy omlouvám. Dovolil bych si určit ověřovatele zápisu, požádám paní magistru Konečnou, zda bude ochotná přijmout. Děkuji. A pana doktora Hladíka. Děkuji. Zapisovatelkou jmenuji Kateřinu Nedvídkovou z kanceláře primátora. A nyní bych vám přečetl návrh ustanovení návrhové komise. Předsedou pan Jan Janeček, děkuji. Členka Eva Fialová, děkuji. Karel Karika, díky. Pavel Dufek, děkuji. Lenka Vonka Černá, díky. Michal Ševcovic, díky. A Ivana Kurlíková, děkuji. Má někdo návrh na doplnění komise? Není tomu tak, takže bychom zahájili hlasování o komisi teď. Návrh byl přijat, 31 hlasů pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. A nyní máme před sebou program. Program jste všichni obdrželi a já tedy vyzývám, zda někdo má návrh na doplnění programu. Ano, paní starostka Tomková. Hezké odpoledne všem zastupitelům a zastupitelkám. Já bych ráda požádala o zařazení bodu číslo 2, a to vyhrazení kompetencí zastupitelstva města a stanovení limitů k provádění rozpočtových opatření Rady města, a to na základě požadavku jak vedení, tak samotného úřadu, znamená magistrátu. Momentálně se ten materiál tiskne pro každého zastupitele, takže asi až se k tomu bodu dostaneme. Děkuji. V mezidobí bych tedy, jestli už není žádný další návrh na doplnění nebo změnu programu, tak si dovolil vyhlásit hlasování o zařazení bodu číslo 2. Takže pokud souhlasíte, můžete svoji vůli ukázat teď. Takže hlasování bylo kladné, 31 hlasů pro zařazení bodu číslo 2 na program dnešního jednání. Nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. Nyní vyzývám veřejnost, zda se chce vyjádřit k návrhu dnešního programu. Není tomu tak, takže požádám všechny zastupitele,
aby se hlasováním vyjádřili k dnešnímu programu. Začínáme hlasovat teď. Takže program byl, nebo návrh programu byl přijat, pro 29, nikdo nebyl proti, zdrželi se 2. A nyní informace. Pozvánka na jednání zastupitelstva města byla zveřejněna 7.1.2021. Materiály na dnešní jednání byly zveřejněny na internetu 7.1.2021. Dnešní jednání zastupitelstva města je přenášeno na internetových stránkách města www.ústí-nad-labem.cz a je pořizován zvukový a videozáznam, který bude umístěn na webových stránkách města. A přicházíme k bodu číslo 1, což je souhlas s podáním žádosti na dotaci na výkon sociální práce z MPSV, předkládá pan náměstek Vlach. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Děkuji za slovo, pane primátore. Tento souhlas je nutný k tomu, aby odbor sociálních věcí požádal v řádném termínu o finance státního rozpočtu na výkon sociální práce z MPSV. Přítomná je paní vedoucí Šťastná, pokud byste měli dotaz, jedná se o výkon její působnosti odboru právě pod vedením paní Šťastné. Děkuji za úvodní slovo a vyzývám veřejnost. Nikdo? Otvírám diskuzi zastupitelů. Nikdo ze zastupitelů? Veřejnost také ne, takže požádám, pane náměstku, návrh na usnesení. V předloženém znění. Má někdo protinávrh nebo doplňující návrh k předloženému návrhu? Není tomu tak, takže budeme hlasovat o předloženém návrhu teď. Návrh byl přijat, pro 31, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. A nyní bod číslo 2 vložený, požádám předkladatelku paní Tomkovou. Také už, jak jsem tady před chvílí předeslala, po dohodě se všemi představiteli jednotlivých zastupitelských klubů jsme se domluvili na schválení vyhrazených kompetencí zastupitelstva města Ústí nad Labem, tak, jak je máte všichni před sebou, protože ty se rozdali, bohužel tady chybí ještě bod B a C, který jsme minule schvalovali, a to, že se v bodě B zmocňuje radu města v souladu se zákonem o obcích v platném znění a paragrafem 102 odstavce 2 písmene a schvalovat jednotlivá rozpočtová opatření do výše 500 tisíc. Tak to je přesně to usnesení, které jsme schvalovali minule. Nevím, jestli to mám tady celé číst. A pak ještě bod C ukládá radě města, aby do účinnosti tohoto usnesení schvalovala pouze provozní opatření k narovnání hospodaření roku 2020. V bodě A to máte všichni před sebou, ty úpravy. Všichni zástupci se nad tím shodli, jednali jsme i s právním odborem, s tajemníkem a přizvali jsme si k tomu i pana Dořílka za odbor dopravy a majetku, aby se k tomu vyjádřil, takže tam došlo k naprosté shodě, takže v tomto znění by to mělo být i schváleno.
Děkuji Ivetě za předložený materiál, zároveň děkuji za úředníky, že se nám podařilo nalézt řešení, které trošinku napravilo tu přísnost původní toho usnesení a umožňuje to teďka plynulou práci. A zároveň tedy chci požádat veřejnost, zda má k tomuto materiálu nikoli, takže otvírám diskuzi zastupitelů a paní zastupitelka Žákovská. Děkuji, pane primátore, za slovo. Já bych si chtěla jenom ověřit, pane tajemníku, ten bod B, který tam byl v tom původním návrhu z toho prosince. Já se domnívám, že ho asi budeme muset přečíst celý, že jo? Tím, že o tom budeme hlasovat, o tom usnesení a on má platit, tak a zastupitelé ho nemají před sebou. Tak já se omlouvám, že přitom Fofru teď vypadl ten bod B a C z toho tisku, za to se omlouvám a poprosil bych paní zastupitelku Tomkovou, jestli by ho teda mohla přečíst, aby všichni věděli, o čem se hlasuje. Tak tedy v bodě B zmocňuje Radu města Ústí nad Labem v souladu se zákonem číslo 128/2000 sbírky obcí v platném znění, paragrafu 102 odstavce 2 písmene E, schvalovat jednotlivá rozpočtová opatření do výše 500 000 korun českých takto. Zvýšení výdajové části rozpočtu magistrátu města Ústí nad Labem, schválený rozpočet ze skutečně dosažených a dosud do rozpočtu nezapojených příjmů, přesun finančních prostředků ve výdajové části rozpočtu magistrátu města Ústí nad Labem. Za B v souladu se zákonem o obcích v platném znění paragraf 102 odstavce 2 písmena A ke schvalování rozpočtových opatření i nad limit 500 000 korun českých z důvodu zvýšení výdajové části rozpočtu magistrátu města Ústí nad Labem, a to zapojením přijatých účelových prostředků. A za C ukládá radě města, aby do účinnosti tohoto usnesení schvalovala pouze provozní opatření k narovnání hospodaření roku 2020. Děkuji. Pan inženýr Němeček. Já tady mám jenom dotaz, jestli to náhodou není chyba. Tady je bod D, poskytování dotací, a je tam do 50 tisíc. To by asi mělo být od 50 tisíc, protože v bodě A je tam výjimka, co se týče těch věcných břemen s úplatou do 50 tisíc svý, a je to výjimka, to znamená, že to asi mělo mít stejnou logiku, že to teda bude od 50 tisíc. Já požádám paní magistru Novákovou. Já teď u sebe nemám zákon o obcích, ale myslím si, že od 50 tisíc je to rovnou v gesci zastupitelstva a zastupitelstvo si tímto usnesením naopak vztáhlo na sebe i pravomoci rozhodovat o dotacích do 50 tisíc, což by jinak bylo v pravomoci rady. Tak, takhle to bylo myšleno. Děkuji. Někdo další v rámci diskuze ze zastupitelů? Tak, vidím interní diskuzi v klubu pro. Bude dotaz? Není dotaz. Tak, jestliže se nehlásí nikdo ze zastupitelů, tak vyzývám veřejnost. Nikdo z veřejnosti? Můžu vás požádat, paní Tomková, o návrh na usnesení? V tom předloženém znění, jak ho máte před sebou. Plus B a C, který tam chyběl, který jsem tady přečetl. Děkuji. Má někdo protinávrh k předloženému návrhu nebo doplňující návrh? Není tomu tak, takže budeme hlasovat o předloženém návrhu teď.
Takže návrh byl přijat, pro 31, proti nebyl nikdo, nikdo se nezdržel. A nyní otvírám klasický bod různé a vyzývám kolegy k zahájení diskuze. Iveto, vy jste se přihlásila ano. Rovnou? Ano. Jo. Já jsem jenom chtěla požádat o jednu věc, protože teď v tom období nouzového stavu, kde máme zavřené všechny obchody, teda obchody, máme velký problém s odpadem, a to jak s papírem, tak i s plastem. Víte, že všichni si všechno přes internet objednávají a bohužel se to začíná dosilně projevovat. Takový kontejner je za den, za dva plný, já mluvím z vlastní zkušenosti a to z obvodu a chtěla jsem požádat, zda je to možné, byť vím, že jsme ve fázi rozpočtového provizoria, ale nějakým způsobem buď to navýšit, anebo přijmout nějaká opatření k tomu, co se děje, protože ten nepořádek okolo těch kontejnerů je opravdu neskutečný a netýká se to pouze našeho obvodu, ale celého města. Byť se na to opakovaně upozorňuje, aby lidé sešlapávali ty obaly, ve kterých tedy ty přijmou ty balíky, ale ne vždy se tomu tak děje a ten nepořádek je neskutečný. Takže po tu dobu, kdy tady ty obchody jsou zavřené, zdali by to šlo nějakým způsobem zařídit, abychom trochu přispěli k čistotě a pořádku v našem městě. Děkuji. Pan Kirps chtěl asi reagovat, ale dřív se přihlásila paní doktorka Žákovská. Já mám dotaz také na vás, pane inženýre. A chci se zeptat v souvislosti s těmi kontejnery na ten bioodpad, jak byly zrušeny. Já tomu rozumím, tomu vašemu vysvětlení, byť mě to jako velmi mrzí, že k tomuhle došlo. A chtěla bych se zeptat, jestli město do budoucna plánuje nějakým jiným způsobem tuhle službu občanům nabídnout, třeba to nějakým jiným způsobem zpropagovat, i třeba to zkoušet na nějakých jenom částech území a postupně to rozvíjet, protože si myslím, že to je škoda jako neumožnit to třídění. Byť rozumím těm argumentům. Děkuji. Děkuji. Pan Kirps. Tak já s dovolením zareaguji první na paní Tomku. Já předpokládám té reakci na ten dnešní e-mail paní Karpíškové, který byl. Je třeba říct, je to samozřejmě možné, ale je to celé o penězích. Takže pokud najdeme nějaké prostředky na to, jak zaplatit tu službu, tak Ave samozřejmě bude rádo, že bude jezdit častěji, že bude vyvážet častěji. Třeba ty fotografie, které byly dneska posílány, tak ty byly foceny 24.12. v 7 večer. Takže to byly fotografie, které ne úplně vypovídaly, ale samozřejmě vnímám to, a my jsme to dneska i diskutovali v rámci porady vedení města, že koronavirus nepřinesl jenom spoustu problémů ve zdravotnictví, ale problémů i v rámci odpadového hospodářství a v podstatě občané, kteří vyhazovali svůj odpad práci, tak dneska ho vyhazují doma, objednávají si spoustu věcí, objednávají si spoustu věcí domů, objednávají si jídlo domů, je nějakým způsobem výrazně větší množství odpadu v ulicích, s tím naprosto souhlasím. A já tady mám konkrétní čísla. Nádoba na směsný komunální odpad svážená jedenkrát týdně stojí 8696 korun za rok bez DPH, dvakrát týdně 16 970 korun za rok bez DPH. Ty částky jsou obdobné i u plastu a papíru, kdy u papíru je to jedenkrát týdně 7800, dvakrát týdně 15 600, u plastu 8411, dvakrát týdně 16 821. To jsou částky za vyvážení takových těch velkých 1100 litrových nádob, které jsou právě nejčastěji na sídlištích. Takže pokud najdeme prostředky na vyvážení těchto nádob, ty prostředky, o kterých jsem teď zmínil, tak samozřejmě by to možné bylo, ale já se obávám, že to bude velmi složité a teď od 1.1. platí zákon o odpadech, už v letošním roce, nový zákon o odpadech, už v letošním roce se navyšuje skládkovací poplatek a kdybychom vycházeli z dat roku 2020, tak jenom navýšení toho skládkovacího poplatku přijde město na zhruba 4 miliony korun.
Takže už v novém návrhu rozpočtu bude navýšení této částky nebo navýšení rozpočtu odboru o právě cirka 4 miliony korun. Takže není nic jednodušší, než objednat službu, ale složité je najít prostředky. Co se týče toho bioodpadu, ta otázka číslo 2, tam je situace taková, že opravdu ta služba nefungovala dobře. Ty výstupy, které z toho byly, byly v podstatě směsný komunální odpad. Takže taková ta myšlenka, jakoby třídit, rozhodně ano, je to správné, ale tenhle ten způsob v Ústí nad Labem prostě nezafungoval. Dle mého názoru je, nebo takhle, jak funguje třídění bioodpadu, tak funguje, řekněme, pokud je ta nádoba na bioodpad někde zabranou. Pokud bychom šli cestou umisťování bionádob do rodinných domů, tak podle mého názoru je to cesta, kde snížíme množství směsného komunálního odpadu a zároveň významně zvýšíme kvalitu toho výstupu. Přece jenom ten bioodpad je takový nejnáchylnější na tu kvalitu. Když budeme třídit plasty, tak pokud umístíme nějakou nežádoucí příměs do nádoby na plast, tak ji potom týdnu třídící jen se poměrně snadno vyndáme. Když tu samou příměs umístíme do nádoby na bioodpad, tak když ji bude někdo za týden třídit z nějaké trávy nebo něčeho podobného, tak je to v podstatě nemožné. A ještě navíc, když se tyhle ty nádoby, když to někdo odnese v nějakém igelitovém pytlíku nebo v něčem podobném, co se tady dělo úplně pravidelně, tak a zhruba tři čtvrtě těch nádob prostě bylo špatných, tak jeden igelitový pytlík dokáže v podstatě znehodnotit celou tu dávku, protože jakmile to jde do kompostárny, tam je to nějakým způsobem nasekáno, tak v tom kompostu jsou nadrobno nasekané kousky plastu, kousky papíru a v podstatě kousky nežádoucích příměsí. Což v podstatě znamená to, že ten výstup nikdo nechce. Nechtějí ho zemědělci, protože nejsme schopni garantovat tu kvalitu toho výstupu. Není to vhodné na parkové úpravy, protože najednou nastane to, že si přijete do parku, vysype se jen kompost a máte tam drobné kousky papíru, plastu a další věcí. Takže pokud město bude hledat nějakou cestu, jak sbírat odpad, a já to považuji za nesmírně důležité, tak podle mého názoru je vhodné komunikovat s majiteli rodinných domů, kde přirozeně ten bioodpad vzniká, protože v podstatě každý rodinu má nějakou zahrádku nebo nějakou zeleň, a v podstatě umisťovat ty nádoby právě do zástavby rodinných domů. My jsme dneska diskutovali to, že jedna z možností, která je v republice poměrně často využívaná, je to, že u rodinných domů je snížena frekvence svozu komunálního odpadu, směsného komunálního odpadu na 1 za 14 dní a právě do prostředka je vložena hnědá nádoba. Takže jednou týdně vyndáváte černou, jednou týden vyndáváte hnědou, což má za důsledek minimálně v prvních letech to, že celkové množství odpadu vzroste, protože ty, co kompostovali, tak najednou začnou házet svůj odpad do hnědé popelnice, ale v nějakém horizontu 2-3 let začíná být situace taková, že poměrně významně klesá množství směsného komunálního odpadu a vzrůstá množství biologicky tříděného odpadu. Což je podle mého názoru jedna z cest, kterou se město musí vydat, protože v příštích letech, ať budeme chtít nebo nebudeme chtít, tak ta ideální cesta, nebo to, co abychom mohli řešit odpadové hospodářství, nebo co je naprosto důležité v odpadovém hospodářství, je snížení množství směsného komunálního odpadu. Směsný komunální odpad je to nejdražší, co v odpadovém hospodářství je. V současné době to tvoří asi 60 nebo 70% celkových nákladů na odpadové hospodářství. A univerzita tady dělá ve spolupráci s městem a s AVE nějakou analýzu obsahu černých nádob. A zjišťuje se, že v těch černých nádobách není zas až tolik takzvané obalové složky, tedy papíru, plastů, skla, a je tam poměrně významné množství biologicky rozložitelného komunálního odpadu. Takže pokud bychom se nějakou cestou chtěli vydat, tak podle mého názoru při současných znalostech není až tak důležité do domů, jako do ať už rodinných domů nebo do bytovek, paneláků, každému dávat nádoby na papír, plasty, ale minimálně v té rodinné zástavbě je vhodné nabídnout občanům možnost třídit biologicky rozložitelný komunální odpad. Asi je dobrý říci, že i v současné době je možno si nádobu na brku pronajmout. Já to třeba dělám, AVE nabízí službu za 1200 nebo 1300 korun, nabízí v podstatě každému pronajmutí hnědé nádoby, kdy je tam právě ten 14-denní svoz a pro mě, jsem takový jako zahrádkář amatér, ale poměrně línej, tak jí mám pronajmutou a využívám to a na ty naše jako rodinné osobní potřeby
to naprosto stačí. Takže směsného komunálního odpadu máme minimum a v podstatě ten zbytek je biologicky rozložitelný komunální odpad. Je to cesta, která funguje, je to cesta, kterou bych, dle mého klidně bychom jako město mohli jít, ale ta anonymita sídliště je špatná v tom, že anonymita při třídění nefunguje. A v tom brku to je vidět jako extrémně. V těch fotkách, které jsem vám všem posílal, tak i byly vysypané ty obsah těch nádob, tak tam bylo vidět, tam bylo všechno. Tam byly papír, tam byly plasty, tam byly boty, tam byly pleny, tam bylo všechno. A jakmile tohle leží, ten 14 dní v té hnědé nádobě, tak v podstatě není šance to dotřídit. Pokud tam někdo občas dá nějakou plechovku, tak to asi problém není. Ale v tomhle rozsahu to bohužel nešlo. Přestože na začátku byla informační kampaň, přestože na začátku, no, po roce fungování se začaly lepit i informace z polepy na výkal, což je taková jakoby zkouška, ale nefunguje to dobře, protože ty výka přece jenom za prvý povětrnostní vlivy, za druhý ty výka s nimi je různě mláceno, jak se to otvírá, zavírá. Takže se to neosvědčilo, tahle ta varianta informování. Bohužel, no, bohužel ta situace dozrála do toho, že ty výstupy byly tak špatné, že to rozhodnutí zrušit tuhletu službu prostě nastal na to čas. A pokud řešit brko, tak v rodinné zástavbě a někde za plotem. Jinak na ulici to dle mého smysl úplně nemá. Děkuji panu radnímu Kirpsovi za jeho odpověď. Poprosím paní magistru Lenku Vonko-Černou. Pěkné odpoledne. Já jsem se dívala na stránky statutárního města Ústí nad Labem a je tam termín dnešního zasedání zastupitelstva a pak toho nejbližšího 1.2. a žádné jiné termíny tam nejsou. Tak jsem chtěla požádat, jestli bychom my i veřejnost mohli mít delší přehled termínů dopředu. Děkuju. Děkuju. Pan Krsek. Dobré odpoledne všem. Já teda využívám, když je tady teď prostor pro tedy naše dotazy a podněty, protože většinou býváme po těch zastupitelstvech dost vysílení a člověku je až inantní kolem 10. a 11. pokládat nějaký dotaz v bodě různé. Je to věc, která mě trápí už dlouhou dobu. Chodím pěšky přes Mariánský most občas. Jednak samozřejmě to je, můžu říci, jedna z předních architektonických památek tady v našem regionu z té moderní architektury, takže místo, které bychom mohli očekávat návštěvu milovníků architektury v rámci, řekněme, nějakého kolečka po významných stavbách. A samozřejmě také místo, které bude zřejmě velmi frekventované po uzavření Benešova mostu i pro běžné Ústečany, kteří budou pěšky tedy překonávat řeku Labe. Když tedy jako chodec dojdu na tu ústeckou stranu pod Mariánskou skálu, tak musím říct, že to je dosti nechutný zážitek. Taková ta schodiště, která vedou potom dolů k té náplavce, dolů kolem té přístavní, nebo kolem té tedy říční zdi, nábřežní zdi, tak jsou plná humusu, je tam tedy hromada holubího trusu, mrtvoly holubů, do toho od bezdomovců různé speciality, včetně výkalů, všechno tam páchne močí. Tak se chci zeptat, jestli má tohle ten prostor nějaký pravidelný úklid, jestli vůbec tedy je město tím, kdo má tenhle prostor uklízet. Já si myslím, že ano, vzhledem k tomu, že tady most patří městu. A jestli tedy se tahle věc někde v nějakých monitorinzích objevila. Děkuji. Děkuji za dotaz, pane Krsku. Tam poprosím čas na písemnou odpověď, musím zjistit, kdo to má ve správě. Paní starostka Tomková. Já ještě jednou navážu na pana Krpse. Mně nejde o ten e-mail, co se vám dneska zasílala, to je věc letitá, to, co jsem posílala a shodou okolností, to třeba byly fotky ze štědrého dne.
ale jde mi o tu přechodnou dobu, protože teď máme zavřené obchody a ta frekvence nebo ten odpad v podobě papíru a plastu je prostě enormní a je to hrozně vidět, takže alespoň po tu dobu tedy těch uzavřených obchodů, zda je vůbec nějaká cesta nebo možnost nějakým způsobem tuto situaci řešit. Takže pan Kirps? Já jenom krátká reakce. My se teď vlastně do aktuálních městských novin dáváme takový jako vzdělávací článek, kdy úředníci odboru životního prostředí udělali jednu věc, kdy tady v Dlouhé ulici na konci kousek za magistrátem byly dvě modré nádoby na papír, které byly absolutně obsypané papírovým odpadem. A oni tedy přišli, vysypali ty nádoby, sešlapali papírové krabice, roztrhali papírové krabice a opět vložili tedy do té nádoby. A z těch v podstatě na pohled tří kontejnerů vzniknul najednou 1,5. Takže ona jedna z cest je opravdu ty lidi jak nějakým způsobem vzdělávat, aby šlapali na ten papír, aby šlapali na ty plasty, protože my třeba v porovnání s ostatními městy na tom nejsme nikterak jako hůř, co se týče množství nádob nebo litrů nádob na obyvatele. Možná jsme v tom hůř, že ty lidé prostě na to nešlápnou, nějakým způsobem jakoby nevytvoří ten prostor v tom kontejneru, tak, nebo není využíván ve 100%. Takže jedna z cest je edukace, druhá z cest je tedy hledat prostředky. Dneska jsme to na poradě vedení řešili, že jsme si vědomi téhle situace a říkám, do konce týdne budu mít nějaké srovnání množství odpadů z let 2019 a 2020, abychom v tvrdých datech měli informaci, jak se to nějakým způsobem mění to složení komunálního odpadu a jak se mění množství komunálního odpadu. A já tvrdím dlouhodobě, musíme hledat prostředky na to, abychom odpadové hospodářství nějakým způsobem zvelebovali. Otázka je, jestli tedy opravdu nenastala doba na vrácení poplatků za odpadové hospodářství, protože pořád je to cca 40 milionů korun, které přiteklo do městské kasy každým rokem a jsou to prostředky, které by mohly být jako ku prospěchu toho odpadového hospodářství v městě Ústí nad Labem. A pořád jsme jediným krajským městem v České republice, které poplatky za odpady nemá. To je vše. Děkuji panu Kirpsovi. Já jenom možná doplním, že máme s odborem životního prostředí schůzku společnou s AVE pracovní na středu tohoto týdne, takže si myslím, že i tato otázka těch možností a eventuálně té nákladovosti těch dodatečných svozů, protože není patrně potřebné po celém katastru města, ale jsou vybrané oblasti, protože přece jenom ne všude to vypadá tak, jak z těch fotek, které jste posílala, tak bychom domlouvali. Pan Hladík. Děkuji. Já jenom reaguji na to zvýšení těch poplatků za skládkování. Jde nám to ze zhora jako z vlády, z parlamentu. Měli bychom poskytnout nějakou zpětnou vazbu, v tom smyslu, teda když na nás uvalíte další poplatky, tak nám to uhradíte nebo na to přispějte, nebo to vraťte na tu původní úroveň. Nevím, proč, když něco funguje, jsme s ním všichni spokojeni, tak proč na nás uvalují další poplatky. Tak já opět asi požádám pana Kirpse, aby ten mechanismus, tak jak je předkládán vládou a který je v závislosti na rozhodnutí Evropské unie, tak jak byl myšlený, jenom chci doplnit ještě pana Kirpse, že se nejedná jenom o 4 miliony, které jsme přidali do rozpočtu, ale můžeme očekávat ještě snížení příjmu z naší skládky v zásadě. Tak to jenom, abych ještě doplnil. Takže pan Kirps. Já vidím problém trošku někde jinde. Tady nastává problém, že ten skládkovací poplatek roste zhruba po 12 letech a poroste každým rokem a doteďka byl 500, v letošním roce už bude 850 a v roce 2028 bude už 1850. Problém je tohleto skokové navýšení a navyšování každý rok. Kdybychom stejně jako ostatní státy už v roku 2008 zvedali ten poplatek zhruba o 50 korun ročně,
tak to dá se říct nikoho nebolí a nikdo to až tak zásadně nepocítí. Bohužel nastala situace, že se to pořád odkládalo. Ministerstvo životního prostředí nějakým způsobem to sice připomínkovalo, ale předchozí vlády to nikdy nedotáhly. A tak nastala situace, kdy právě už v reakci na evropské odpadové předpisy jsme něco nějakým způsobem dělat začít museli, s tím, že jako všechno, tak i to odpadové hospodářství se nějakým způsobem vyvíjí, nějakým způsobem se zdražuje, hledají se nějaké cesty, jak to vylepšovat a každý pokrok stojí peníze. Tak jak zmínil pan primátor, pro město Ústí nad Labem, ale tyhle kroky budou fackou ze dvou stran. My v podstatě doposud při platné právní úpravě, která byla do konce roku 2020, tak ten skládkovací poplatek byl 500 korun a městům na jejich katastru byly skládky, co se v podstatě ve 100% vracel. Takže my jsme platili nulu. Když teď nastane situace, že v letošním roce ještě nám připadne 60% a 40% státního fondu životního prostředí, ale v tom finálním roce 2028 už to bude tak, že z toho poplatku 1850 korun nám jako městu na již katastru je skládka připadne 20% a 80% půjde do státního fondu životního prostředí. Takže nám na jedné straně významně zvýší se náklady na ukládání odpadů a na druhé straně se nám významně sníží skládky, příjmy ze skládky, kterou máme na svém katastru. Takže pro město Ústí nad Labem ten systém odpadového hospodářství bude rok od roku významně dražší a je na nás jako na zastupitelích, co s tím budeme dělat. Děkuji. Tak jestli kolegové zastupitelé ukončili tuto část diskuze, tak mezi tím dorazili další občané ještě. Tak požádám občany, jestli v rámci různé vystoupí. Vždycky, kdybyste se představil tam u toho mikrofonu. Je zaplý. Aha. Dobrý den, já mluvím teda za občany z Habrovice, ulice Habrovická. My tam máme několik let, no, víc než 30 let vlastně ulici, která je v dezolátním stavu. Je podmočená, cesta je s výmolama, výstupky, jsou tam kanalizace venku, nedá se tam chodit. Už 30 let nám se tam snažíme vlastně město požádat, aby se nám vybudovala nějaká příjezdová cesta plus kanalizace, plus odvody těch vody, která vlastně přijde, protože máme ve sklepech vodu. Jo? Když přijde trošku větší voda, všecko je vlastně zatopený, jo? Sklepy, garáže. Teď jsou tam výmoly, říkám, auta ničíme si. A stále nám je odepisováno do různých investičních zásobníků, kdy už jsme 2,18 zásobník, teď nás opět 14 dali na nějakých 20, 20, na 22 zásobník a stále nic se neděje. Tak chtěli jsme se zeptat, jak to vlastně bude pokračovat, protože někdo říká, že jsou schváleno, něco zase neschválený, takže my vůbec nevíme vlastně, jak to vlastně všechno funguje. Jo, já jsem Jaroslav Pánek, jo, když jsem to neřekl na začátku. Tak jo, děkuji za to doplnění, dávám slovo panu Tošovskému. Já vám odpovím velmi krátce a pro vás určitě vítaným způsobem. V tuto chvíli je hotová projektová dokumentace, která byla pozměněna ještě po zásahu vlastníka plynového zařízení, takže ta projektová dokumentace byla předána na stavební úřad. V současné době probíhá stavební řízení. Jakmile to stavební řízení bude ukončeno, tak je možno tuto akci zařadit do rozpočtu. A asi pro vás bude dobrá zpráva, že v návrhu rozpočtu na rok 2021 počítáme s touto akcí. Takže přijďte na projednávání rozpočtu a podívejte se, jestli tam tu akci najdete. My jsme vám to slíbili na jednání, kde jsme byli tři zastupitelé, paní náměstkyně Nechybová, pan Hilmi Al-Eraidi,
Takže tenhle ten slib samozřejmě splníme. A mohli bychom to dostat i písemně nějak? Takhle, my vám samozřejmě můžeme teďko, nemůžeme vám slíbit, že to v tom rozpočtu bude, protože to závisí na tom schválení, nás je tady 37, já vám můžu slíbit, že pro to hlasovat budu a můžu vám dát písemně tuto zprávu, ano, že počítáme se zařazením do rozpočtu 2021. Pane náměstku, já se domnívám, že to se objeví v oficiálním zápise, takže není potřeba ani dávat žádné písemné ubezpečení. Budete to mít v oficiálním zápise z jednání zastupitelstva, který je i zveřejněn na webových stránkách města, poté, co bude ten zápis schválen ověřovateli zápisu. Dobře, děkuji. Paní inženýrka Nechybová. Dobrý den, já zdravím občany Zabrovic. Jsem moc ráda, že od roku 2016, kdy jsem byla ve funkci primátorky, se konečně podařilo připravit projekt do fáze, že žádáme o stavební povolení. Slíbili jsme to a za hnutí UFO musím říci, že pokud by v rozpočtu ta položka nebyla, tak my ho nepodpoříme. Je to naše podmínka, slíbili jsme to. A určitě jinou verzi bez toho, aniž by to tam bylo, my pro to ruku rozvedneme. Tak to jsme to deklarovali a já tu situaci u vás znám, protože dvakrát jsem tam určitě byla. Je to tam katastrofální, opravdu katastrofální. Suchou nohou nepřejdete na hlavní komunikaci od baráku a to, co mají ty lidi v zahradách a v domech, to je něco neuvěřitelného. Nicméně ten proces přípravy, zpracování, povolení a rozpočtování je velmi dlouhý ve veřejné správě. To takto je. Mrzí mě to, že tam ty problémy máte, ale věřím tomu, že se dočkáte. Tak já si dovolím vzít taky slovo, tentokrát za klub ANO, když si tady dáváme všichni ty pašáky, jak se nám to podařilo po tolika letech konečně dostat, tak za klub ANO máte těch 8 hlasů pro tuto položku v rozpočtu. Ale pořád tedy tak, jak jsem to spočítal, tak to nedostačuje na to, aby ta položka v tom rozpočtu prošla. Jestli občané Zabrovic ještě. Prosím, já jsem nechtěl být negativní, já jsem jenom chtěl říct, že je potřeba získat ještě další hlasy, další podporu a věřím, že v rámci toho rozpočtu a té doby, kterou to už trvalo, ta příprava, takže ta podpora bude. Paní Žákovská. Když mě tady kolegové požádali, ať vás ujistíme, že ani náš klub Roustí samozřejmě vůbec nic nemá proti vašemu návrhu. Teď jsem se tady právě kolegu ptala, protože jsme nějakým způsobem studovali rozpočet a máme tam nějaké návrhy na změny, nicméně tohoto záměru se to vůbec netýká, takže samozřejmě pokud to v tom návrhu je, tak to také podpoříme a věřím, že i ostatní kluby, které se nevyjadřují, tak takovouhle jako užitečnou věc, pokud už je v téhle fázi přípravy, tak ji nebudou bránit. Takže já děkuju kolegům z Hnutí Pro a tak, jak jsme vám to teďka dali formou toho našeho prohlášení, tak si myslím, že tato položka rozpočtu určitě projde. Tak, vyzývám ještě občany, zda mají něco do různého, nikoli kolegové. Pan Krsek, jestli ještě potřebuje využít toho času, když ho dneska máme více, jak jste říkal. Dobrý, tak jo.
Takže já vám všem děkuji za dnešní účast, za to, že jste přišli, byli aktivní a přeji krásný den.